Promluvíme ještě trochu o Afghánistánu. Američani ocenili nevyužité nerostné suroviny Afghánistánu sumou 3 tisíce miliard dolarů. Je tam železná ruda, měď, zlato, nafta, mramor, drahé kovy, litium, kobalt. Tyto kovy jsou základem pro zelené technologie, takové jako jsou akumulátory, sluneční baterie, větrné turbíny a svět je velmi potřebuje. To znamená, pokud budou talibové chtít, stanou se novými měděnými barony, litiovými krály a naftovými šejky. Co si vymyslíte, může se Afghánistán změnit takovou? Myslím, že jedno druhému absolutně nepřekáží. To znamená, jaký je rozdíl dnes být hlavou nějaké pořádné mafie? Pořádné mám na mysli seriózní, mezinárodní. Nebo být nějakým politikem, nebo řídit nějakou výrobu. To jsou peníze. Všude jsou peníze. Takže tady vlastně pouze v této rovině, my, pouze v tom. A ostatní, co? Ideologie. Ke své ideologii oni nikoho nepustí. A bude je možné koupit těmito potěšeními světa a změnit je na barony, aristokraty? Ne, ne, ne. Protože pro ně je to nejdůležitější ideologický úkol. Dokud zelená, stejně jako tvoje košile, vlajka islámu se nerozvine nad celým světem. A toto jim bude vládnout, že? Vy si myslíte, že oni se nezmění. Oni to nemohou změnit. Ne, ne. Pro ně to je důležité, důležitější než všechno ostatní. A proč od toho neustoupí? Proč je není možné koupit? Protože je to vír. To je tento svět, to je ten svět, to je věčnost, to je vyšší síla. My s vámi pro každé říkáme, že existujeme ve víceméně, ne víceméně, ale doopravdy v prodejném světě. Ne všechno se prodá, ale to se k ním nevztahuje. Co myslíte? Oni zůstanou sami sebou a všechny ostatní budou pod sebe předělávat. Předělávat. A oni se budou pod nimi předělávat, samozřejmě. Protože oni jsou proti ním slabí, že? Nuceně, samozřejmě, ano. To znamená proti takové víře lidstvo slabé, přičemž nevelké, ale velmi seriózní islámské skupiny existují téměř ve všech zemích světa. Ano, to znamená takové body opory, ano. Oni se mají o co opřít. To je takový jakoby záměrný scénář. Samozřejmě je řečeno v Tóře, že na konci světa se bude islám šířit po celém světě a přijde do takového stavu, kdy ho nahradí Mesiáš. A my od tohoto neodejdeme, dokud nám ještě jednou neřeknete, co to je Mesiáš. Mesiáš, to je ten Allah, vyšší, který dá lidstvu spojení se stvořitelem. Je to síla, která náš svět pozvedne z egoistické existence, která je tou nejnižší, nejvíce opačnou formou ke spojení se stvořitelem, k podobnosti stvořiteli. To je jasné. A teď poslední otázka. My se dnes už nacházíme v této opačné nízké formě? Ne, my to ještě nepociťujeme. To musí být pociťováno lidmi. Hrozný stav se musí projevit, ale poté je vysvobození a povznesení.